Krásný den, do Vánoc zbývá necelý měsíc a my se dnes podíváme, jaké vánoční stromy zdobí Hradec Králové. To ale rozhodně není vše. Začínáme. Od pondělí 23. listopadu se znovu díky nižšímu počtu nakažených uvolňují další opatření. Dotknou se například obchodu. Jaká opatření platí, se podívejte v následující reportáži. Obchody můžou mít otevřeno až do 23. hodiny. Nově v tuto dobu začíná také zákaz vycházení. Teď přecházíme na standardní otevírací dobu, která je od 6 od rána do 10 hodin do večera. Určitě je to lepší pro rozvolnění počtu zákazníků a zákazníci, kteří si chtějí nakoupit úplně v klidu, je to pro ně výhoda. Pravidlo 15 metrů čtverečních na jednu osobu bude v obchodě stále platit a prodejny budou mít i nadále v neděli zavřeno. Nicméně maminky z kočárky si už nebudou muset brát košík. A především bychom uvítali to otevření v neděli, kde ty zákazníci si můžou nakupovat 7 dní v týdnu. Na rozvolňování mají lidé rozdílné názory. Podle mě by se měli zvolňovat, protože očividně to nefunguje. Já bych je nechala přísná, ještě jich je dost tam znakažených. Z hlediska osobního života bych to neuvolňoval, z hlediska podnikatelského už je to potřeba. Já bych je radši ještě nechala, počkala bych, aby se asi se uspěchala. Já si myslím, že ty dárky počkají po Vánocích. Pondělí 23. listopadu se otevřely i prodejny se střelivem, či stánky s vánočními stromky a kapry. Zároveň knihovny mohou půjčovat knížky přes výdejní okénko a zmírnění se také dotklo shromažďování lidí. Ti se odteď mohou scházet po 6. Město musí kvůli aktuální koronavirové situaci zrušit vánoční trhy. Ty se měly z Masarykova náměstí přesunout na Velké náměstí. Každý den měly být doprovázeny kulturním programem a připravené bylo i kluziště a další atrakce, zejména pro děti. Konat se letos nebude ani rozsvěcení vánočního stromu s doprovodným programem nebo novoroční ohňostroj. Trhy sice nebudou, ale vánoční stromy ano. Technické služby přivezly ve spolupráci s policií vánoční stromy na Velké a Masarykovo náměstí v centru města. Městské lesy mají pro letošní předvánoční prodej připraveny 3000 stromků a 10 tun ryb. Prodej kapru bude zahájen pár dní před Vánoci. Nachystaná je pro letošní rok novinka v podobě zakoupení kapra přes internet, včetně rozvozu. Od pondělí 23. listopadu otevřela městská knihovna výdejní okénka pro předem připravené objednávky a rezervace. Vrácení probíhá nadále do biblioboxů. Pokud jste se už dostali z koronaviru, máme pro vás dobrou zprávu. Můžete pomoci někomu jinému. Jak? Tím, že darujete anticovidovou rekonvalescentní plazmu. Darovat ji ale nemůže každý. Nutným předpokladem je splnění podmínek pro klasické dárcovství krve. Zároveň vhodným dárcem není ani žena, která byla těhotná, nebo lidé, kteří už v minulosti dostali transfuzi. Ale ani vysoké nároky na dárce plazmy ochotu lidí pomoci nesnižují. Tak chvilku jsem váhal, ale pak jsem říkal, že když mám dost protilátek, tak proč nepomoct? Já jsem se to dozvěděla od kamarádky v průběhu toho, co jsem byla vlastně doma a asi mě ani nenapadlo, že bych jako nešla. Určitě by mělo jít na ten odběr hodně lidí, všichni vlastně, kdo můžou, protože sami nevíme, kdo z nás to bude kdy potřebovat. Nejdříve lékaři pacientům, kteří už koronavirus prodělali, odeberou kontrolní vzorek. V něm vyšetří hladinu protilátek proti covidu a krevní skupinu. Ty, kteří splňují kritéria a mají vysoký podíl protilátek, pak zvou na odebrání plazmy. Dneska nám chodí okolo 40 až 60 lidí denně, takže pak těch 6 lidí denně vyhovuje asi tomu odběru. Je důležité, aby to zkusilo co nejvíce lidí. Mohou někomu pomoci. A náš Express je u konce. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.